za to úvodní představení. Děkuji za to úvodní představení. Já bych začal nejprve tím, že vlastně ta motivace udělat tento seminář je na základě mé práce, kterou už asi 2 roky připravuji a která se právě týká toho, co nazývám postkomunistickými diskurzy v Česku. Ta moje práce se snaží reflektovat, řekl bych, několik obratů v sociálních vědách, které se udály od 80. a 90. let a snaží se být v tom inovativní, že se nejedná jako o nějakou tradiční historickou naraci, ani se nejedná o nějakou sociologickou studii, ale snaží se především reflektovat obrat sociálních věd k problematice jazyka nebo diskurzu, čímž můžeme mít na mysli jakési motivy, které ovlivňují lidské myšlení, jakési nevědomě existující struktury, které vymezují rámce, v nichž probíhá naše myšlení o světě. Pak mě velmi ovlivnil obrat v historických sociálních vědách k tomu, co nazýváme studiem paměti. To znamená, že historici si přestali klást otázku, jak vlastně dějiny probíhaly, jak probíhal nějaký ten jakoby objektivní proces, a začali si víc klást otázku, jakým způsobem je na dějiny vzpomínáno a jakým způsobem se vlastně ta historická nebo kolektivní paměť utváří, jakým způsobem se proměňuje, dejme tomu souvisí s tím velmi ten dneska oblíbený pojem komemorace. To znamená, že v historii se víc a víc třeba tím, než třeba problematikou, jaké byly příčiny bitvy na Bílé hoře, zabývá spíš tím, jak se proměňovala vzpomínka, tedy ta komemorace na bitvu na Bílé hoře, případně je s tím spojený pojem místa paměti, že jo, místa paměti, což je koncept francouzské historiografie Lieux de mémoire, které vlastně představují některé objekty ve společnosti, které mají svoji funkci konzervovat společenskou paměť. Můžou to být třeba pomníky nejčastěji, nebo třeba nějaké významné historické události. Jsou to prostě místa, k nim se nějak váže paměť společnosti. A pak je tam ještě třetí obrat sociálních věd, který mě byl velkou inspirací, a sice obrat k tomu, co nazýváme zobrazováním druhých, nebo chcete-li obrat ke zkoumání identity, ke zkoumání stereotypů vůči druhým, který také, řekli bychom, tak těch 90. let v historiografii získává větší a větší popularitu, takže se například množí studie, dejme tomu, o tom, jak Němci vnímali Francouze, jak se proměňoval obraz Francouzů v Německu, nebo naopak, jak se proměňoval obraz Němců ve Francii, jak velmi populární v rámci této disciplíny jsou od 80. let úvahy o takzvaném orientalismu, což vlastně zahájil Edward Said svou stejnojmenou knihou, kde vlastně ukazuje, že Orient nebyl něco, co samo o sobě existovalo, co bylo objeveno Evropany, ale spíš zdůrazňuje, že Orient je něco, co bylo vytvořeno a co bylo vytvořeno jako obrázek Evropany, jim protikladný obrázek světa nebo jedinců, kteří jsou zcela odlišní od Evropanů, a zatímco ten sebeobraz Evropanů byl pozitivní, tak obraz orientálců byl negativní. A podobně tyhle orientálské kategorie nenacházíme jenom ve vztahu
Evropa Orient, ale i ve vztahu mezi jednotlivými lidskými rasami nebo i v rámci Evropy mezi, řekněme, třeba národy východní a západní Evropy, nebo samozřejmě ve vztahu třeba středoevropané a Romové a tak podobně. A pak takovou mojí poslední ambicí při té své práci byla ambice vlastně historizovat 90. léta. Tady na počátku byla moje představa, že až dosud vlastně naše historiografie i sociologie uznává rok 1989 jako by takový mezník, kdy skončila minulost a začala současnost. No, když si vezmete nějakou třeba studii o sociologickou, o soudobé české společnosti, tak obvykle tam datové řady začínají rokem 1990. Případně, když si vezmete nějaké historiografické studie, třeba učebnice, tak obvykle jsou tam léta po roce 89 pojatá jenom velice telegraficky. A přece jenom říkal jsem si, je to už 25 let od té chvíle kolapsu komunismu a možná je právě na čase se také podívat na ta první léta nebo snad i celá 90. léta jako na svého druhu uzavřenou minulost, a to znamená pokusit se ji historizovat. To znamená říci, už to není současnost, už současnost je v lesčem o dost jiná, už je to také minulost, možná, že ten předěl mezi touto minulostí, mezi 90. lety a dejme tomu dneškem, to znamená posledními lety, není třeba tak jaksi viditelný, zřetelný, ale asi všichni cítíme, že společnost není nějak inertní, není stabilní natolik, aby se v ní za 25 let nic nestalo a že má určitou vývojovou dynamiku, kterou bychom my sociální věci měli nějak zohlednit. V té své... Kolik máme ještě tak 10 minut? V té své dnešní prezentaci bych se chtěl pokusit shrnout hlavní argument své práce a pak ještě ve zbývajícím čase vztáhnout k našim sousedům, to znamená k několika příkladům ostatních zemí v našem regionu. Ten hlavní argument mé práce se dá shrnout asi tak, že podle mého soudu v 90. letech si ta česká postkomunistická společnost potřebovala vytvořit nějaké srozumitelné a přesvědčivé vyprávění o svých nejnovějších dějinách, které mělo nějakým způsobem tu nově vznikající současnost legitimizovat. A řekl bych, že základní představa tohoto vyprávění je vyprávění o nějakém zlatém věku, které bylo směřováno do meziválečného období, k němuž se ta postkomunistická společnost přihlašovala, do jisté míry chtěla vracet, a naopak o představě prostě toho temna, těch dob totalit, to znamená, když se hovořilo o totalitě, tak především mělo na mysli těch 40 let komunismu, které mělo být, dejme tomu, unifikováno, to znamená pojato jako jednolité a odmítnuto vlastně. Vedle těchto dvou vlastně kategorií, řekli bychom černobílých v té historické paměti, existovala v té historické paměti nejnovější dějiny některá období, kde dejme tomu ten společenský konsenzus si nebyl tak jistý. Takovým příkladem samozřejmě mohla být vzpomínka na habsburskou monarchii, která byla vnímána některými jako dejme tomu zmotnění té české jako katolické antidemokratické tradice a jinými naopak jako ten věk, zlatý věk stability předtím, než náš region a naši společnost ovládli ty duchové nacionalismu. Případně takovým obdobím také vůči kterému panovala nejistota jsou samozřejmě poválečná léta, kde na jednu stranu tu máme představu prostě poválečná léta jako už nastupující totalitu, kdy vlastně ten začátek, že jo, odsun sudetských Němců a vytvoření vlastně té polovičaté demokracie nebo omezené demokracie představoval vlastně posun ve společnosti, kdy se nejednalo o
podle některých představ kvalitativně odlišné období pak s tou komunistickou diktaturou, podle jiných, ale představ zase ty poválečná léta, dejme tomu, byla pokusem o nějakou demokracii a naopak, dejme tomu, jak třeba o demokratický socialismus a v roce 1948 tento pokus byl nastolením stalinské diktatury potlačen. A možná takovým třetím příkladem toho období, kdy ta historická paměť si nebyla až tak úplně jistá a vedly se kolem něj polemiky, byl samozřejmě rok 68, kde na jedné straně, jak všichni víme, je tady ta antikomunistická interpretace roku 68, vlastně jako střetnutí dvou frakcí jedné zločinecké organizace, které spolu bojují o moc a případně jako konečný důkaz o neuskutečnitelnosti socialismu a nemožnosti spojit socialismus jaksi s demokracií. A naopak tu máme přístup, který zdůrazňuje v 60. letech prostě diskontinuitu odlet stalinismu a velké kulturní úspěchy a pokládá do jisté míry v Pražské jaro jako za pokus, který možná na světě nikde neměl obdoby a možná měl i jisté šance na úspěch, kdyby prostě nebyl rozdrcen tím sovětským imperialismem. Takže řekl bych, že ten obrázek vnímání tou postkomunistickou společností těch nedávných dějin, jak argumentuji, není úplně jenom ten černobílý, byť ten černobílý převažuje, prostě ta dobrá meziválečná léta a ten zlý komunismus, ale vyskytují se tam jakési průrvy, kde ten diskurs si nebyl až tak úplně jistý. A to samé se týká k dalšímu rozměru, to je jeden rozměr té práce, a to samé se týká dalšího rozměru té mé práce, a to je rozměr českého vnímání okolního světa v postkomunismu. Čiže všichni víme, že podobně i tam se dá hovořit o jisté bipolaritě kategorií, která se dá shrnout jednou větou návrat od východu na západ, nebo když to přeženu z Asie do Evropy, kde prostě v nazírání na okolní svět je ten svět vnímán jako ten zlý, problematický, neklidný východ, který nás možná i z Evropy unesl, že, jak říká Kundera v tom svém slavném eseji o únosu střední Evropy. A zároveň je tam vnímán kategorie západu, který je prostě demokratický, bezproblémový, vyřešil všechny základní společenské problémy, spojil velký blahobyt s demokracií a k něčemu takovému bychom se chtěli vrátit, kde jsme v minulosti byli a někým takovým bychom se chtěli stát. A toto vyprávění bylo samozřejmě také v těch 90. letech obrovsky významné a legitimizovalo nejenom, dejme tomu, rozpuštění Varšavské smlouvy nebo rozpuštění RVHP, ale pak i integraci České republiky do NATO a do Evropské unie a tak dále. Zase ale i v rámci tohoto vyprávění existovaly, řekněme, určité nejisté průrvy nebo proluky, kde přece jenom ten český postkomunistický diskurs si nebyl úplně jistý, jak k ním má přistupovat. Příkladem takovéhoto místa nejistoty je samozřejmě vztah Čechů k Německu, kde přece jenom v perspektivě z roku 1990, když se Německo sjednotilo, tak mnozí očekávali třeba obnovu imperiálních ambicí Německa, obnovu, dejme tomu, jeho výrazného politického vlivu, dejme tomu, na levici byla velmi v 90. let intenzivní představa, že prostě český národ možná projde odnárodněním a možná bude třeba zahájit nějaké nové národní obrození a prostě staneme se zase jednou nějakým německým protektorátem. Ale řekl bych, že i mnozí demokraté si nebyli úplně jisti, mnozí liberální demokraté si nebyli úplně jisti na základě historických vzpomínek na Německo, nakolik je Německo let 90. skutečně demokratickou zemí a nakolik pro nás nepředstavuje prostě nějakou hrozbu. A pak, když si porovnáme, že o kategorii Západ, která vlastně byla taková jakoby
výrazně vysoko položená, pak ty jednotlivé státy západu, z nich bylo to Německo, tak zjistíme, že třeba ve veřejné mínění, v tom, jak psali média, jsou tam samozřejmě posuny, že jako výrazně bezproblémovější byla třeba vnímána Velká Británie, že v 90. letech vzor českých tečeristů, a naopak jako výrazně jako dejme tomu problematičtější byla vnímána třeba Francie jako určitý ostrov třeba polosocialismu, případně to Německo jako země, která by někdy mohla najít určité své imperiální ambice. A podobně zjistíme při blížší analýze kategorie východu, že i ten východ se nám rozpadá do některých podkategorií, že zjistíme, že řekli bychom, že to antiruské psaní, které je prostě přítomno v českých médiích let 90., tak to se vyvíjelo postupně, ono zase nevzniklo ze dne na den, a dejme tomu počátkem 90. let, v roce 90-91, máme spíš diskurs o Sovětském svazu jako o zemi podobně se demokratizující jako my, kde prostě dejme tomu lid nebo občané touží po demokracii, které stojí v cestě nějaká klika partajních byrokratů. A teprve, tak řekněme, od roku 91 se prosazuje prostě představa toho Ruska jako té zlé velmoci, která je buď to místem chaosu a v dohledné době se rozpadne, dezintegruje se, případně zase obnoví své mocenské ambice a bude si pokoušet znova nějakým způsobem obnovit se impérium, a z tohoto důvodu je samozřejmě třeba co nejrychleji vstoupit do NATO nebo do Evropské unie, abychom se definitivně od tohoto ruského vlivu odřízli. V rámci toho českého hledění přes prsty na kategorie našich východních sousedů je pozoruhodný nepochybně případ Slovenska, vůči kterému, řekli bychom, v letech tak 91-92 skutečně vrcholil takový jako až orientální přístup, to znamená zobrazení Slovenska jako země patřící kamsi na Balkán, země, která je nám civilizačně velmi odlišná, že jo, tehdy třeba Respekt publikoval titulek sami do Evropy a společně na Balkán, čímž jako chtěl legitimizovat rozdělení Československa. A kde vlastně Slovensko bylo vnímáno také jako jakýsi ostrov prostě postkomunismu nebo komunismu, dokonce nacionálního komunismu, nacionalismu, zatímco proti tomu slovenskému nacionalismu byl stavěn ten český občanský princip, a to, že my jsme ti Evropané, kteří vlastně pochopili, že v Evropě, v demokratické Evropě není prostě pro nacionalismus smysl. Já tady není místo. Já tady hovořím trošku jako v nadsázce o takzvaném antinacionalistickém nacionalismu, což bychom mohli vlastně definovat jako takový postoj, když si myslíme, že jsme lepší než ostatní národy, protože jsme menší nacionalisté než ostatní národy. Jo? Že vy ostatní jste jako jste nacionalisté a my jsme skuteční demokraté, tak vlastně v tomto postoji je ale určitý nacionalismus a dal by se nazývat tím antinacionalistickým nacionalismem. Na tom vztahu českého postkomunismu vůči Slovensku je ale jako obrovsky zajímavé, že vlastně třeba na rozdíl od vztahu Srbů, Chorvatů v bývalé Jugoslávii, prostě po tom rozdělení Československa velmi rychle vymizel, a zvláště po pádu Mečárovy vlády v roce 98, definitivním pádu, se vlastně naopak přerodil prostě k obnovení těch pocitů československé vzájemnosti, který vlastně do dneška převažuje. Podobně máme některé další kategorie východu, kde vidíme určité proměny, třeba typickou proměnou v tom českém postkomunistickém diskurzu je třeba obrázek Čečenců, když vlastně v roce 94 začala čečensko-ruská válka, tak na počátku ten český diskurs, který byl naladěný hluboce antirusky, tak vnímal ty Čečence jako bojovníky za svobodu, jako prostě ty demokraty. Ale pak, když došlo i jinde k nárůstu islámského fundamentalismu a dejme tomu došlo k těm teroristickým útokům čečenských komand, tak začaly být jakoby postup
postupně obnovovány ty představy, že každá velmoc má právo hájit svoji integritu a že přece jenom ty Čečenci jsou teroristi, případně, že obě dvě strany jsou stejně špatné, že ty Rusové, to je sice to impérium, ale Čečenci jsou prostě ty teroristi a neměli bychom jako nikomu držet palce, nebo jiným příkladem toho možná trošku jako v nejednotného postoje českého postkomunismu vůči Rusku je třeba to stavění protikladu jako ruské vzdělané městské kultivované vrstvy a prostě ten nacionalistický zaostalý autoritářský venkov, kde vlastně my se že identifikujeme s tím prvním, zatímco ten druhý prostě je zneužívaný, nic nepochopil prostě s ní v obnově imperiální slávy. Nebo asi takovou poslední kategorii, která hrála v těch 90. letech také významnou roli, je samozřejmě náš vztah vůči Balkánu, kde samozřejmě ten Balkán v 90. letech byl také opět jako námi velmi orientalizován, začali jsme na něj vnímat jako na místo prostě neklidu, místo, které je nám civilizačně odlišné, čemž se samozřejmě Češi velmi rozešli se svojí dlouhou dějinou tradicí, kdy naopak, že v 19. století, po většinu 20. století bylo na Balkán pohlíženo jako na nějakou esenci skutečného slovanství a demokratismu a prostě hrdinského boje proti utlačitelům a v tom ten rok 89 prostě představuje hluboký zlom a je to samozřejmě především ve vztahu vůči těm Srbům, kteří byli tou českou propagandou v 90. letech zobrazováni jako prostě ten nejhlubší Balkán stojící v protikladu takovým těm evropským zemím, jako je třeba Slovinsko a Chorvatsko. Tak protože se ten můj čas chýlí, tak já bych skončil vlastně tím, že ta moje jako ústřední teze je vlastně taková, že tyhle dva rozměry toho českého postkomunistického vnímání té skutečnosti, to znamená ta paměť a to vnímání našeho okolí, jsou podle mého názoru velmi, velmi provázány, že prostě samozřejmě, že ta kategorie východu velmi souvisí s tou kategorií zlé minulosti a ta kategorie západu souvisí s tou kategorií té dobré minulosti. A řekl bych, že v porovnání s ostatními zeměmi toho postkomunistického regionu, v tom českém případě se použitím vlastně těchto dvou vyprávění podařilo ustavit prostě příběh, který byl velmi srozumitelný, velmi, velmi přesvědčivý a tím vlastně ten český polistopadový režim získal legitimitu, řekl bych, v tom středoevropském srovnání nesrovnatelnou, daleko vyšší než u ostatních postkomunistických zemí. Možná jsou tam i některé jiné proměny společnosti, jakože třeba česká společnost postkomunistická nezažila třeba dramatickou nezaměstnanost, že jo, na rozdíl od skoro celého zbytku regionu, nebo že Česká republika nezažila dramatickou inflaci, jo, která v celém ve zbytku regionu prostě znehodnotila úspory obyvatel, což samozřejmě také jako vedlo k tomu, že lidé u nás byli spokojení, že byli konformní prostě s tou novou mocí, ale řekl bych, že z dnešní perspektivy vidíme, že jsme za to zaplatili prostě vysokou cenu, že jako česká společnost prostě odmítá, aspoň její velká část odmítá přijmout nejrůznější světové krizové trendy a jak si lpí na těch svých mýtech z 90. let a že asi ta medicína, která v budoucnu bude potřeba použít k léčbě, aby česká společnost získala nějaký trošku pohled odpovídající, dejme tomu pohledu současných západních zemích na svět a jeho problémy, tak ta medicína, řekl bych, že bude asi velmi, velmi hořká a že se musíme připravit na to, že bude, že se Češi, zvláště české vzdělané a vzdělané střední vrstvy, budou jaksi velmi bránit tuto medicínu přijmout. To bylo zatím z mé strany všechno.